Václav Michalský, Estomihy, kapitola 21. Po dobrém obědě si Marie Alexandrovna na hodinku lehla na pohovce v obývacím pokoji v župánku, aniž by se svlékla. Celý život měla na paměti, že oproti všeobecnému mínění o škodlivosti spánku i hned po obědě, její táta vždy ulehla přesně na jednu hodinu a byl zdráv, svěží a veselý. Dříve nenásledovala tohoto tátova zvyku, ale po 35 to zkusila a zalíbilo se jí to. Přesvědčila se o správnosti otcových slov, že krátký spánek přes den ho rozděluje na dvě části a významně prodlužuje život. Nenadarmo jak Alexandr Makedonský, tak Napoleon spali přes den a také starosvěští Gogolovi statkáři si nezapomínali zdřímnout uprostřed běžných trampot. Říkal ne bez ironie v hlase papa. Když člověk ztrácí hodně sil, musí dělat pauzu. Jako jí otec byla i Marie Alexandrovna podstatou výjimečně plná energie a stíhala za den tolik, že jiný by na to potřeboval týden. S potěšením se umyla po lehkém spánku beze snů, převlékla do tmavošedého pracovního obleku a sešla do prvního patra do své kanceláře, aby pokračovala v práci, kterou ráno začala. Na dveři jí pracovně brzy zaklepal Messie Michel. A když vcházel, z nějakého důvodu se slavnostně ukláněl, přestože se viděli ráno. Ukláněl a slavnostně se zeptal. Madame Marie, můžete mi prokázat čest a věnovat mi několik minut na důležitý rozhovor? No, samozřejmě, posaďte se. Necítíc nic dobrého, vlídně mu ukázala na rudé safiánové křeslo za nízkým stolečkem. Sama v tu chvíli vyšla spoza velkého psacího stolu z libanonského cedru, došla k druhému rudému křeslu a sedla si do něj naproti Messie Michela. Jsem velmi zneklidněn, řekl Messie Michel, který si mimovolně dost olizoval suché tenké rty. Něco jsme prošvihli? Zatím ne, tedy v tom smyslu. Zarazil se Messie Michel, že o to nejde. Nikdy předtím neviděla Marie Alexandrovna svého témníka tak neohrabaného a dětsky bezradného. Poslouchám, řekla měkce Marie Alexandrovna po pauze. Chci se poradit, chci udělat návrh. Marie Alexandrovna udiveně zdvihla obočí. Ne, nesprávně jste mne pochopila. Na vyzáblém, hladce ohledném obličeji Messie Michela se udělaly skvrny a obvykle vybledlé hnědé oči se rozářily a začaly děkat. Madame Nussi, chci požádat o ruku Madame Nussi. Madame Nussi? Přicházíc k sobě, zeptala se Marie Alexandrovna. Ano, ano, chci s vámi promluvit. O věnu? Zeptala se polohlasem Marie Alexandrovna. Věno bude dobré, o tom nemusíte pochybovat. Ne, ne, nepotřebuji za ní žádné věno. Nejsem člověk bohatý, ale ani chudý. Mám svůj zaplacený byt, mám úspory, děti dávno vyrostly. Jsem 5 let vdovec. Přijmě tebou soustrast, bohužel to jsem nevěděla. Děkuji, madame Marie, ale já... Messie Michel se zarazil a zmlkl. Marie Alexandrovna se na něj poprvé podívala ne jako na svého podřízeného, ale jinýma ženskýma očima. Když se ponovu podívala na tajemníka, se kterým společně pracovala 3 roky, došla k závěru, že je naprosto ucházející, vyzáblý, ramenatý, dokonce ve svých 60 a kousek není plešatý. Nemá pupek a okoplá pola. Jedním slovem, zcela ucházející muž. Marie Alexandrovna udělala pauzu a to se ukázalo jako nejlepší, co mohla udělat. Nakonec se Messie Michel zpamatoval. Chci vás poprosit, abyste mne podpořila, madame Marie, pokud nejste proti. Proti? Proč bych měla být proti? Bojíte se samoty? Ostře pohlédnuši na Messie, zeptala se Marie Alexandrovna. Messie Michel hned neodpověděl. Zamyslel se a pak se podíval spolubesednici přímo do očí otevřeným, hrdým pohledem.
Nejsem sám. Občas ke mně jezdí vnuci a konečně mám kocoura Paskala. Jde nám to spolu. Jste tak dobrý člověk. Rozesmála se Maria Alexandrovna. Jak vám rozumím, přijďte dnes večer v 6 hodin na šálek čaje. Rozhodnutí není na mě. Děkuji, Madame Marie. Stejně jsem věděl, že jste skvělá. Děkuji. Jakmile kývl, zvedl se Messie Michel z křesla a vyšel rychle z místnosti, jako by mu bylo 20. Odešel povznesený, ale ona zůstala sedět v rudém safiánovém křesle. Už je to tady, už je to tady, už je to tady zase. S mírným pohupováním šeptala Maria Alexandrovna a přes šum v uších jí bylo jasné, že už je to zase tady. Opět prázdnota osamění. Do prázdnoty, kde nic není, dokonce ani myšlenky. I když, půjdeme-li k podstatě, člověk má 3 myšlenky. O životě, o lásce a o smrti. A všechno ostatní jsou stejně pomocné podpěry, krajky a vzorky, přechodové můstky, komentáře a povídání, kuriózní kudrlinky a paradoxy představivosti, hrubě řečeno, příloha ke 3 hlavním myšlenkám. 3 tajemství, 3 myšlenky jsou právě ty, na níž lidstvo stojí. Ale co teď? Mluvili jste to o Nusio nebo ne? Když s ní budu mluvit, co bude vměšování? Ne, nech to dopadne, jak to dopadne. Konec konců, teta Nusia není moje nevolnice. Teta Nusia má své srdce, svůj život a svůj osud. Má svá přání a své představy? Ne. Rozhodla se definitivně Maria Alexandrovna. Není třeba se plašit. Vyčkáme do 6 do večera a nechci sama rozhodne o svém osudu bez předběžného zpracování. Vstala z křesla, přešla k psacímu stolu ke svým papírům. Ale listovala v nich nadarmo. Listovala, dívala se, ale nic jí nenapadalo. Když život stavěl před Mariu Alexandrovnu nečekané překážky, vždycky si vzpomněla na svoji matku Anu Karpovnu. Přemýšlela o ní. Zvala si ji v duchu na pomoc. Přesně tak, jak vystrašené děti obvykle křičí: Maminko, pomoc! Teď si vzpomněla na jejich velký zděný dům v Nikolajevu, širokou sluncem zalitou terasu s východem do zahrady, skvrny jasného světla pohybující se díky lehkému větru v korunách stromů z moře stínů listí bílého topolu, který byl rozložitý a mohutný, jako by ochraňoval dům se zahradou a navždy zavedené pořádky. Na prostorné terase stál velký stůl pro 12 osob a stejný počet židlí z vrbového proutí s vysokými opěradly. Malá Mášenka se za těmito židlemi velmi ráda schovávala. A když ji nakonec našli, s výskotem a chechotem vyskakovala doprostřed verandy a všichni se tvářili, že jsou velmi překvapení a rádi, že je tady. V neděli mívali u oběda hosty a mezi nimi byl zcela určitě tehdy ještě nikoliv admirál, ale mladý nadporučík strýček Paša se svojí mladou, krásnou a urostlou ženou, tetou Dašou. Z dětí měli tenkrát jen syna Nikolenku, kterého obyčejně nechávali s chůvou. Vždyť to bylo ještě před velkou válkou, kdy se Rusové a Němci přátelili tak, že se zdálo, jako by byli nerozluční. A tatínkova dceruška dělal Mášence kozu strýček Paša a předstíral, že ji honí. Ta od něj vyběhla s výskotem a chichotem, zakopla o špatně přistrčenou židli ke stolu, upadla s roztaženýma rukama na pusu, rozbila si do krve nos, poškrábala čelo a pravou tvář. Strýček Paše ji vzal hned do náručí a odnesl do domu umýt a namazat zelinkou od dřeniny a máma hned se znepokojením letěla za ním. Krev z nosu rychle zastavil ledovým obkladem, odřeň na tváři a čele vyparádili zelinkou. Pak 5letá Mášenka s opuchlým nosem, jako plnoprávní hrdina, seděla u stolu mezi dospělými, foukala na čech v počálku a s radostí poslouchala, jak jsou nadšení jejich statečností. Tmavošedé oči strýčka Paši se tolik blízkaly. Kníry měla tak černé, kůži na obličeji čistou a mladou,
A teta Daša byla tak krásná a živá, že jejich pár jakoby osvěcoval hostinu neprožitým mládím a světlými nadějemi na věčně světlou současnost a budoucnost. Od toho dne uplynulo 38 let. Marie Alexandrovna si pamatovala nejen tu hostinu, ale dokonce sebe, jak se legračně odrážela v samovaru její velká hlava s obrovským nosem. Všichni se tomu odrazu v povrchu baňatého měděného samovaru smáli, dokonce i táta se smál a Mášenka se úsravě řechtala nejvíc ze všech. Ale stalo se to vůbec? Stalo i nestalo. Pravda, nad levým obočím jí zůstal drobný bílý šrám, který když zalíčí pudrem není vidět. S každým rokem letí život rychleji. Zdá se, že ještě včera zcela vážně prožívá, že už jí je 30. Že je to tady ten balzakovský věk. A nyní je 43. Ale balzakovský věk pořád ještě nezačal. Nebo už dávno proběhl. Tvář a tělo má ještě mladistvé a v duši má pocit, že je stále tím samým děvčátkem, co zaspívalo za pochodu karetské roty v Džabal Kebiru. Zaspívala tak tenkým křišťálovým hlasem, že srdce jejich spolubojovníků umírala strachy, že to nevyspívá a zachraptí se. Nad Černým mořem, nad Bílým Krymem, rozplynula se sláva ruská. A anděl plakal nad mrtvým andělem, odpluli jsme za moře s angelem. Chlapci to prožívali, ale ona, Marusia, vždycky zpívala vysoko a vždycky to vyšlo. Měla svůj hřích, lépe řečeno maníru, chodit po hraně. Chodila po ní v životě moc krát a nikdy nespadla. A teď šla zase po hraně. Na 6. hodinu se objeví ženich Messie Michel. A co bude potom? Opravdu se všechno zřítí a zůstane zase jenom sama samotinka? Říká se, jeden v poli není voják. Není to pravda, hlavně když mu nic jiného nezbývá. Ať chcete nebo ne, stejně budete bojovat. Budete se za tenhle život rvát. Švýcarská firma na výrobu a prodej vzácných hodin, která sídlila v prvním patře, darovala Marie Alexandrovně minulý týden podlahové hodiny v podobě gotické věže, které byly vysoké jako člověk. Teď kráštil její obývací pokoj. Dobrá, jak to bude, tak to bude, rozhodla se Marie Alexandrovna. Za 20 minut bude 6, je potřeba jít domů. Proč jsi taková smutná? Zeptala se jí teta Nusia, sotva překročila práh. Já? Všechno je v pořádku, odpověděla Maria s hranou hostejností a dokonce se usmála, ale vyšel z toho očividně tak umělý úsměv, že teta Nusia jim pokývala hlavou. Byla velmi citlivá na Marijiny rozdíly nálad, nenadarmo si začaly rychle tykat jako kamarádky, jinak by z toho byl blázinec, naprostý nelad ve vztazích. Na 6. připrav čaj, řekla Maria, když procházela k sobě do ložnice. Pro 3, budeme mít hosta. Kdo to je? Kdo? A ty to nevíš? Řekla jízlivě Maria. Můj tajemník Michel. A odkud bych to měla vědět? Podívala se teta Nusia a podle tónu jeho hlasu bylo znát, že se nepřetvařuje. Darované podlahové hodiny odbyly 6x. Jejich plné, silné odbíjení našlo odezvu v třesoucích se okenních tabulkách. Buď je potřeba seřídit hodiny, aby byly tišeji, nebo nově zakytovat okna. Zamyslela se automaticky Maria Alexandrovna a v tu chvíli se rozlehla 3 lehká, odměřená zaklepání na dveře. Misie Michel byl přesný. Jakmile se pozdravila s hostem, teta Nusia nemeškala a nalala čaj do slabých porcelánových šálků. Uřízla 3 kousky jablečného pyrohu a rozložila je na 3 talířky. Poslušte si, Messie Micheli, nabídla mu Maria, jak nejvlídněji byla schopna. Děkuji, mám hrozně rád jablečný pyroh, řekl, obracuje se na tetu Nusiu. Také ho máme rádi, odpověděla mu francouzsky.
Jak jdou naše záležitosti, mesie? Zeptala se Maria, aby vyplnila vzniklou pauzu. Vůbec nešpatně, pohotově, ale bez známky pochlebování, odpověděl mesie Michel. Nespletla jste se, když jste burzovní peníze přesunula do stavby domů pro chudší lidi. Poptávka roste každý týden. Ale já si vzpomínám, mesie Micheli, že na to jste mne přivedl vy? Velmi dobře si pamatuju, jak den, tak hodinu. Snad to není moje zásluha, zrozpačitěl host. Po válce bývá vždycky velká poptávka po bydlení. Úplně stejné to bylo i po první světové. Máte tak lahodný čaj? Podíval se s nadšeným pohledem na tetu Nusiu. Na zdraví, odpověděla francouzsky. Tetu Nusiu vůbec nezajímaly Marijiny rozhovory s jejím tajemníkem, který k ním do domu nikdy dříve nepřišel. Ještě šálek? Zeptala se Maria hosta. S radostí. Nikdy jsem tak dobrý čaj nepil. Až se to dá dohromady, bude to pít každý den, řekla suše Maria, aniž by se podívala na hosta nebo tetu Nusiu, která právě nalévala všem druhý šálek. Já se vzdálím, zvedla se Maria, aniž dopila svůj čaj, a vy si promluvte beze mne. A dívajíc se na podlahu, vyšla z obývacího pokoje. Když se za čtvrt hodiny vrátila, teta Nusia seděla u stolu sama a jakoby se nechumilo pila svůj čaj z tenkého porcelánového šálku, který byl tak tenký, že skrz něj čaj prosvítal. A kde je Michel? Kde? Řekla bych ti, kde. Uškrýbla se teta Nusia. Tam? Proč si mne tu ty hanebnice nechala na pospas? Šlo o to, že třetí by tu byl navíc. Jsi úplně pitomoučka, Marusio. Jak jsi z toho mě mohla vůbec myslet? Teta Nusia to celé pronesla s takovým svítivým a opravdovým úsměvem na tváři, že Maria nad ničím nepřemýšlela a vrhla se jí kolem krku. Oběma se spustili z čisté radosti úlevné slzy. Druhého dne ráno na dveře pracovny Marie Alexandrovny zaklepal mesie Michel. Vešel, uklonil se a nepřijímaje návrh si sednout řekl. Madame Marie, potřeboval bych 2 týdny, abych připravil na předání agendu jinému tajemníkovi. A ještě týden na předání. Ale mesie Micheli, proč takhle? Začala nejistě Marie Alexandrovna. Ne, madame, již jsem se rozhodl. A milovat madame Nusy mohu i na dálku, řekl s polovičatým úsměvem člověka, který chápe, že ho neponížili úmyslně, jen tak zkrátka přišla karta. Dobře, mesie, dávám jakékoliv doporučující dopisy a vždy budu k vašim službám. Jste vynikající spolupracovník a dobrý člověk. Děkuji, smím odejít? Nezapomeňte pozdravit kocoura Paskala, mimochodem je šedý nebo černý? Šedý, madam. Stejně šedý a sebevědomý jako já. Smutně se uspál mesie Michel. Nemyslete na mne ve zlém. Bůh s vámi. Tak to v dobrém se rozloučili. Opravdový muž, zamyslela se Marie Alexandrovna, která zůstala pracovně sama. Hrdý a má úroveň. Kdo ví, možná by s ním bylo Nusie dobře. Konec 22. kapitoly.